ale i nové poslance. A o úvodní slovo poprosím pana předsedu. Tak, vážené dámy a pánové, takže vítám vás na naší první tiskové konferenci po volbách s kompletním poslaneckým klubem. Poslanecký klub dnes projednával řadu záležitostí, probírali jsme, jak to bude fungovat ohledně podávání našich zákonů, kdo co bude být na starosti, jakým způsobem to probíhá formálně. Hovořili jsme také o rozdělování například výborů, protože máme v našem klubu mnoho různých odborností, máme například 4 lékaře, máme tam učitele, máme tam další profese, takže jsou ty výbory jsou dány v poslanecké sněmovně, takže jsme mluvili o tom, kdo by se čemu konkrétně věnoval během toho volebního období. No a samozřejmě jsme také hovořili o tom, kdo by vedl poslanecký klub a kdo by také byl místopředsedou poslaneckého klubu. Poté, co jsme to projednali, tak proběhlo demokratické hlasování na poslaneckém klubu a jednomyslně byl předsedou poslaneckého klubu zvolen pan inženýr Radim Fiala. Co se týče místopředsedy klubu, tak padl návrh, že aby pokračoval v práci místopředsedy poslaneckého klubu poslanec Radek Rozvoral. Proběhlo hlasování a poslanecký klub jednomyslně schválil jako místopředsedu poslaneckého klubu SPD Radka Rozvorala. Takže to je nové složení vedení poslaneckého klubu SPD. Dále jsme také hovořili o tom, jak bychom měli postupovat při jednání o pozicích, o práci v orgánech ve sněmovně. My bychom se chtěli plně samozřejmě zapojit do té práce v orgánech poslanecké sněmovny, takže poslanecký klub to projednal a SPD bude nadále prosazovat to nejdemokratičtější možné řešení, to znamená, aby bylo v orgánech sněmovny poměrné zastoupení. To znamená, na základě tohoto poměrného zastoupení určitě bychom měli mít místo ve vedení sněmovny, určitě bychom měli mít místo ve vedení 2 výborů ve sněmovně. Teď samozřejmě budeme o tom jednat, jaké by to obsazení mělo být. Ta naše představa je, ta ideální představa samozřejmě, je ta, aby jsme mohli pracovat ve vedení výborů, které nejvíce kopírují politický program SPD, to znamená, jsou to výbory, výbor pro školství například, zahraniční výbor, výbor pro obranu, výbor pro bezpečnost, hospodářský výbor a tak podobně. Samozřejmě jsme si vědomi toho, že se tady formuje nějaká většina, takže samozřejmě budeme čekat na to, s jakou nabídkou přijdou. Už jsme dostali informace, že to jednání bude probíhat v nejbližších dnech, takže uvidíme, jaká ta nabídka bude, protože víme, že i u těch 2 koalic, které se tady dávají dohromady, tak tam probíhají dlouhá jednání o to, kdo, kde a jak, takže my jsme na ta jednání v tomto smyslu plně připraveni. Zároveň bych chtěl při této příležitosti ještě jednou poděkovat všem voličům a chtěli jsme také vyzvat všechny vlastence, aby se připojili k hnutí SPD, protože propadlo značné množství vlasteneckých hlasů a podle našich propočtů v podstatě z toho 1 000 000 propadlých hlasů, což je samozřejmě rekord, tak je to nejvíce propadlých hlasů od roku 1998, tak z toho bylo přibližně 5%, to znamená 250 tisíc hlasů pro vlastenecky smýšlející strany a těchto 250 tisíc hlasů propadlo. My bychom rádi tyto voliče oslovili programem SPD, aby se právě netříštili síly a abychom posílili ten vlastenecký proud, protože teď ta situace je taková a nás to na jednu stranu těší a jsme za to rádi, že SPD bude na další 4 roky jedinou vlasteneckou, konzervativní, euroskeptickou politickou silou v českém parlamentu. Ale ten výsledek samozřejmě mohl být lepší, kdyby se netříštili síly. My samozřejmě budeme nadále prosazovat, a už jsme o tom mluvili teď na poslaneckém klubu a už jsme si tu práci rozdělili, takže budeme prosazovat a i hned navrhneme
opět do sněmovny zákon o referendu, včetně referenda, aby tam byla možnost hlasovat i o vystoupení z Evropské unie či z NATO, aby občané rozhodli o tom, jakou si představují budoucnost. Budeme nadále prosazovat podporu všech slušných lidí, zachování české koruny. Ta diskuze tady určitě přijde, jak tak vidím na složení těch dvou koalic. Říkáme jasné ne euru. Chceme vyrovnané státní rozpočty a k tomu se ještě za chvíli dostanu. Chceme kvalitní české potraviny za přiměřené ceny. Dochází k obrovskému zdražování. Chceme protikorupční zákony, chceme nulovou toleranci nelegální migrace a islamizace. Chceme také konec financování politických neziskovek, zrušení pandemického zákona, odmítáme povinné covid očkování, chceme uznávání protilátek jako dokladu bezinfekčnosti a chceme zvyšování důchodů pro chceme zvyšování důchodů a také podporu živnostníků a českým firmám. Prostě Česká republika a slušný člověk musí být na prvním místě. Teď už jsme zaznamenali včera, jak zástupci těch dvou koalic hovoří o tom, že chtějí překopat státní rozpočet. Ano, my také požadujeme změny ve státním rozpočtu. No a budeme konkrétní, aby se uspořilo na sociálních dávkách nepřizpůsobivým. Mimochodem tento zákon i hned podáme do sněmovny znova, protože nám ho tady blokovaly právě strany této formující se koalice, tak jsem zvědavý, jakým způsobem se nám k tomu hnedka skvěle postaví. Dále chceme uspořit a omezit platby politickým neziskovkám a taky solárním baronům a na předražených zakázkách. Takže, no a jelikož povolební vyjednávání budou podle všeho dlouhá, i na základě té informace, která dneska teď před chvílí začala rezonovat mediálním prostorem, to znamená, že pan premiér tvrdí, že mu pan prezident řekl, že bude pověřen k sestavení vlády pan premiér Babiš, tak samozřejmě ta jednání můžou být velice dlouhá a hnutí SPD bude z této souvislosti požadovat co nejrychlejší ustavení orgánů sněmovny, výboru a komisí, protože je potřeba, aby sněmovna začala co nejrychleji pracovat a co nejrychleji projednat a schválit řadu zákonů, které SPD má v programu a hnedka začínáme od první minuty pracovat. Se týče rozpočtu, tak vláda ANO a ČSSD, ta končící vláda, nebo možná končící, no ta končící určitě, protože ČSSD už tady není, tak schválila se schodkem 377 miliard korun. A my máme připraveno řadu pozměňovacích návrhů. Jsme si je ostatně teďka rozdělili na klubu. Rozdělili jsme si, kdo co podá a máme to v SPD prodiskutováno. My se nepotřebujeme rozkoukávat. My okamžitě už píšeme pozměňovací návrhy a chystáme je, aby jsme byli plně připraveni i hned na to, až proběhne první schůze sněmovny a se začne pracovat. Takže my máme řadu pozměňovacích návrhů ve formě úspor ve výdajích. To jsou výdaje na zbytné výdaje, které nic nepřináší slušným lidem. A ty pozměňováky v tuto chvíli odhadujeme až do výše několika desítek miliard korun a mohou se pohybovat až do stovky miliard. Za všechny jmenujeme alespoň odložení zahraničních nákupů výzbroje pro naši armádu, že teď jsme v rozpočtové krizi, například Finové rekonstruovali svá bojová vozidla, takže proč nepřistoupit k tomu podobným způsobem. Chceme snížení plateb solárním baronům, jak víte, díky hlasům SPD a hnutí ANO tedy se před dvěma měsíci podařilo ve sněmovně ty platby o něco snížit. Žádná ostatní strana nás jako celé poslanecké kluby nepodpořili v tomto, takže my v tom chceme pokračovat v tom snižování plateb těm takzvaným solárním baronům. Chceme snižovat, nejlépe ukončit platby těm politickým neziskovkám, to budou taky naše pozměňovací návrhy. Chceme zásadní omezení vyplácení neadresných sociálních dávek nepřizpůsobivým. Omezení, konec zneužívání. Takže na stránce příjmů potom budeme navrhovat zdanění zahraničních firm podnikajících u nás, protože tady je vyváděno až 300 miliard ročně do daňových rájů, takže to je potřeba tady srovnat ty podmínky s českými firmami. A zásadně samozřejmě odmítáme zvyšování daní českým občanům a českým firmám. Ještě mi krátce dovolte se zastavit nad aktuálním problémem, ke kterému jsem vůbec neslyšel vyjádření té formující se koalice. A to je zastavení výroby v automobilce Škoda, které poškodí celý stát. My požadujeme podporu českých firm a soběstačnosti našeho státu, českých zaměstnanců hlavně taky. Automobilka Škoda oznámila, že zastavuje výrobu ve svých třech závodech v České republice s předpokladem zatím do konce roku. A proč tady o tom mluvím? To je totiž velice důležitý problém, který v médiích příliš nerezonuje.
Ono totiž automobilka Škoda tvoří 10% hrubého domácího produktu státu, HDP, přičemž samozřejmě tady hrozí ten dominový efekt. To znamená, ztráty firmy, státu a lidí budou obrovské. A bude to samozřejmě i dopad na státní rozpočet, a to celkem citelný, protože bude menší odvod daně z přidané hodnoty, daně z příjmu právnických osob, daně z příjmu fyzických osob, odvodů na sociální a zdravotní pojištění, protože zaměstnanci budou mít po dobu odstávky asi o 25% nižší mzdy. A je to samozřejmě důsledek té chybné privatizace a hospodářské politiky státu závislé na dodávkách dílů ze státu EU a Asie. Takže i v tomto ohledu bychom rádi, aby se ta formující koalice už vyjádřila, protože tady hrozí ekonomické a sociální problémy lidem a spoustu lidem, a nejenom pracovníkům ve Škodovce, ale taky mnoha tisícům pracovníků v těch dodavatelsko-odběratelských řetězcích. Hrozí propad příjmů a mě by tím pádem zajímalo v SPD, oni k tomu mlčí, ale nás by opravdu zajímalo, jakým způsobem to tedy chtějí řešit ty strany formující se vládní koalice, ale aby to předložila řešení i dosavadní vláda. Hnutí SPD zastává dlouhodobě názor, že je potřeba se soustředit zejména na podporu domácího podnikatelského prostředí, na produkci vlastní výrobku s vysokou přidanou hodnotou a hledat nové trhy pro uplatnění naší výrobku i mimo státy EU. A hlavně stojíme na straně slušných a pracujících lidí. A ti mají teďka, tisíce z nich mají teďka aktuálně obavy. Aktuálně obavy mají o svá pracovní místa, o své příjmy a jak budou platit nájmy, jak budou platit zdražující se energie a zdražující se potraviny. Dále bych chtěl ještě zmínit, a to je v podstatě už jedno z posledních dvou témat, které bych chtěl zmínit, že hnutí SPD bude v nové poslanecké sněmovně i navzdory Senátu. Budeme nadále stavět proti nárůstu platu politiků. Ono to trošku asi zaniklo v tom povolebním čase, ale jak víte, tak sněmovna minulý týden na mimořádné schůzi, která byla svolána hlasy poslanců ANO a SPD, tak jsme schválili zamrazení platů politiků do roku 2026. Hnutí SPD zamrazení platů politiků prosazuje dlouhodobě, protože platy politiků jsou tak vysoké, že je ostudné, aby se navyšovaly. Ostatně o našem návrhu na zamrazení platů politiků se tady hlasovalo před 3 lety. Tenkrát nás žádná strana nepodpořila, takže jsem rád, že teď konečně návrh náš prošel. Ale ta pointa, co chci říct, je, že platovou novelu nyní má posoudit Senát a podle předběžných informací, které prosakují, tak má jiný názor Senát. A Senát je právě ve složení těch stran, které teďka formují, to jsou ty dvě koalice. Takže teďka prosakují názory, že oni nechtějí souhlasit s tím zamrazením platů politiků. A samozřejmě, protože to je návrh, který prošel tou končící sněmovnou, tak v podstatě ten návrh by tím pádem spadl pod stůl. Takže já znova teďka bych rád teda viděl stanovisko těch dvou koalic, to znamená ODS, Piráti, TOP 09, STAN a KDU ČSL, jak to tedy bude? Jak to tedy bude? Takže my znova apelujeme na Senát, protože tam mají většinu tyhle ty strany, aby neblokovali zamrazení platů politiků. Tak jsem na to zvědavý. Jsem na to opravdu zvědavý. A pak, když to Senát náhodou neschválí, tak my to tady navrhneme znova do sněmovny okamžitě. Zamrazení platů politiků. No a doufám, že to tyto strany z té formující se koalic, že nám to schválí. My za to dál budeme bojovat. A musím jenom upozornit, že pak, když by Senátem tato novela nebyla přijata, tak odměny ústavních činitelů by od ledna vzrostly podle předběžných údajů zhruba o 6%. A to je pro SPD zcela nepřijatelné. Nepřijatelné. No a úplně na závěr bych ještě upozornil na jednu hrozně důležitou věc, která zapadla opět v povolebním čase. Ono se totiž minulý týden došlo v sousední zemi k velice přelomové záležitosti, která skutečně zasluhuje vysokou pozornost. A nebyl na to v těch předvolebních debatách čas, ani teď evidentně ten mediální prostor není kvůli tomu povolebnímu vyjednávání. A to, že polský ústavní soud rozhodl, že polské právo je nadřazené právu Evropské unie, což je de facto se to rovná procesu pomalého vystupování z Evropské unie. Takže a my vyzýváme vládu, aby podpořila suverenitu státu proti diktátu Bruselu. Polský ústavní soud na žádost premiéra Mateuše Morawieckého minulý týden po několika odkladech rozhodl, že polské právo je nadřazené právu Evropské unie. Verdikt polského ústavního soudu se týkal dvou článků smlouvy o Evropské unii a ustanovení polské ústavy,
kde ve svém rozhodnutí v podstatě uvedl, že polská suverenita stojí nad EU. Fakticky to tedy znamená zpochybnění nadřazenosti celé unijní legislativy nad polským právem. Jedná se o zcela průlomové rozhodnutí, které bude mít zřejmě pokračování v jiných členských státech, zejména v Maďarsku. Vyzýváme vládu, aby tyto státy podpořila v jejich boji za suverenitu a v jejich sporu s Evropskou unií. Podle hnutí SPD je česká ústava, české právo nadřazené právu Evropské unie a mezinárodním smlouvám. Hnutí SPD je jediná parlamentní strana, která prosazuje obnovení svrchovanosti a suverenity naší republiky vystoupením z Evropské unie. Proto za zásadní považujeme přijetí funkčního zákona o referendu. Podporujeme úzkou spolupráci svobodných států v Evropě. Jsme proevropští, ale nejsme prounijní. Takže to bych rád, bychom rádi sdělili teďka na úvod toho, co jsme projednávali na našem poslaneckém klubu. A nyní bude prostor pro případné otázky. Ano, říkali jsme to, hnutí SPD by mělo zájem o orgány vedení sněmovny, protože i my chceme vědět, co se ve sněmovně bude dít, budou se připravovat schůze, budou určitě mimořádné schůze a chtěli bychom o tom vědět, co se děje, aby jsme na to mohli připravit poslanecký klub. A myslím si, že hnutí, které volilo přes 500 000 občanů, které má tady 20 poslanců, tak by mělo mít zastoupení v orgánech vedení sněmovny, aby jsme náš klub mohli na ty schůze dobře připravit a aby jsme mohli také si k těm schůzím říct svá stanoviska. Já si myslím, že je to základ a my říkáme, že chceme poměrné zastoupení na základě výsledku voleb. To se týká nejenom výborů, ale týká se to také vedení sněmovny a myslím si, že bychom měli mít jedno místo, místo předsedy sněmovny, proto abychom mohli argumentovat, abychom se mohli aktivně účastnit příprav schůzí poslanecké sněmovny. Zatím nemáme zprávy, že by prezident vyhlásil dříve, ale pokud to samozřejmě prezident nevyhlásí, tak to bude nejpozději 8. listopadu. My jsme s tím jakoby, jsme na to připraveni, ať to bude dřív, nebo ať to bude 8. listopadu. Je to ústavní právo prezidenta, takže my to chápeme. Z hlediska jeho zdravotního stavu přejeme mu samozřejmě brzké uzdravení. No a ta druhá otázka byla... Ano, ano. Ano, samozřejmě máme naplánovaná jednání. Tak pokud na to můžu reagovat, já si myslím, že je úsměvné, že tyto strany, které si říkají demokratické, nerespektují demokraticky poměrné zastoupení na základě výsledku voleb. To prostě mně přijde úplně neuvěřitelné, že se chlubí tím a do přívlastku ke svým stranám si dávají slovo demokracie. Ale když jí mají tady v praktickém případě ukázat, tak dělají, že neexistuje. Podle mého názoru nechceme nic víc než poměrné zastoupení na základě výsledku voleb. Přece nemůžete hodit přes 500 000 voličů do koše. A jestli to ty slavné demokratické strany udělají, tak my samozřejmě na to budeme reagovat v poslanecké sněmovně. Obsazení, kdyby tam třeba mohlo být, kdyby se nám
jestli na to mohu reagovat, tak my jsme ještě o konkrétních jménech nejednali. Nicméně, když se podíváte na náš poslanecký klub, máme tady mnoho odborníků, kteří, ať už se to týká například výboru pro školství, máme tady 4 lékaře, máme tady spoustu dalších lidí, seniorních poslanců, kteří v poslanecké sněmovně výbory vedli, to znamená, mají s tím zkušenosti. Ale my samozřejmě počkáme si na ta jednání, na které se ptala Česká televize, a uvidíme, na čem se dohodneme. A podle toho budeme variovat a řekneme jim, na které ty výbory máme odborníky, a budeme se snažit dohodnout, protože politika je umění kompromisu a my jsme k tím připraveni. Tak já bych to ještě doplnil, tak samozřejmě zcela logicky se některé výbory už rýsují, už jsme to naznačovali na klubu, máme mezi náma 2 zemědělské inženýry, máme, jak bylo řečeno, 4 lékaře, máme 2 diplomaty, kteří oba dva vedli česká velvyslanectví v zahraničí, a to některý i 2x, například náš poslanec Jaroslav Bašta byl českým velvyslancem dokonce ve 2 zemích. Máme tady učitele, máme tady vysokoškolského pedagoga, takže ten klub je prostě sestaven tímto způsobem, takže ta diskuze samozřejmě u nás probíhá, chceme si ty odbornosti rozdělit celkem, protože máme zkušenosti, tak už víme, co a jak, ale musíme počkat na ty konkrétní nabídky, protože samozřejmě podle toho to budeme strukturovat tak, aby to i nám vyhovovalo z hlediska toho prosazování našeho politického programu. Tak já ty informace nemám, já mám informace stejné, jako asi máte vy z médií v tuto danou chvíli. Tak ještě jedna otázka. Vy jste to i zmiňoval, že pan premiér Babiš by mohl usilovat o to, aby se stavoval vládu, souhlasí tím SPD? Nebude to zdržovat třeba posazování vašeho programu? Děkuji. Tak je to plná pravomoc pana prezidenta, takže já jsem teďka neměl příležitost se s panem prezidentem setkat, já jsem s ním hovořil, teď mě nechytit za slovo, přes 14 dny jsme měli tu schůzku mezi 4 očima, takže tam jsem samozřejmě řadu informací dostal, ale ta situace se mohla od té doby různým způsobem vyvinout, nevím, o čem jednal, já nemám informace o obsah té nedělní schůzky pana premiéra s panem prezidentem, takže třeba se na něčem domluvili, třeba chystají nějaký postup. V každém případě, abych vám odpověděl nějakým politickým stanoviskem, to už jsme taky projednávali, tak by bylo dobré, aby se to příliš neprotahovalo, to si myslíme, že by bylo ideální, tak možná je tam promyšlená nějaká varianta, mají promyšlenou, možná to chtějí zkusit, tuto alternativu. V každém případě my bychom byli rádi, aby se sestavování vlády neprotahovalo na 30 dní, na 45 dní, ale aby už tady byla nějaká vláda, která převezme odpovědnost, protože, jak víte, tak prostě třeba ten státní rozpočet, my se dostáváme už postupně do velmi šibeničního termínu, ale také to vždycky po volbách, protože jak ty volby jsou v říjnu, tak samozřejmě je tady minimum času. A projednat tyhle ty 100 stran, tak aby důchodci věděli třeba, kolik budou mít důchod. A já to považuji, já to neříkám tady jen tak. Protože, jak si všichni pamatujeme, tak SPD bylo tou stranou, i díky hlasům SPD bylo odhlasováno zvýšení důchodů od 1.1.2022. Ale jak víte, tak v červenci, když jsme o tom hlasovali, tak 4 strany z 5, které jsou v této formující se koalici, hlasovali proti zvýšení důchodů. To znamená, to zvýšení důchodů nepodpořilo ODS, Piráti, TOP 09 a STAN, Starostové a nezávislí. Takže třeba toto už vnímám jako velice zásadní problém, kdy tedy samozřejmě důchodci jsou v nejistotě a řada z nich nám píše, že byli rádi, že i díky hlasům SPD už se těšili na zvýšené důchody od 1.1.2022, ale teď se vlastně k moci podle všeho dostanou strany, které byly proti tomu zvýšení důchodu. Takže třeba to je jeden z momentů, který se týká více než 2 milionů občanů České republiky, protože se jedná nejenom o starobní důchody, ale o invalidní, vdovské a siročí důchody. Jak to tedy bude? Takže i z tohoto pohledu my bychom byli rádi, aby tedy někdo tedy převzal už tu odpovědnost, aby jsme se k tomu jasně mohli vyjádřit.
a jasně mohli tedy bojovat za to zvýšení důchodu. A takovýhle položek, které jsou velice tedy rozporuplné a týkají se obrovského množství lidí, například zvýšení platu v sociálních službách a další věci. No tak tam je prostě řada položek v tom rozpočtu, které určitě další statisíce lidí teďka na to čekají, jak to s tím tedy vlastně bude. Zvláště když, a proto jsme se k tomu na tiskové konferenci vyjádřili, i k tomu státnímu rozpočtu, protože jsme zaznamenali, že ty dvě koalice hovoří o tom, že chtějí úplně překopat ten rozpočet. Takže ano, my jsme pro překopání, protože neadekvátně deficitní, ale lze tam udělat řadu úspor těch zbytných výdajů. Ale mám takový neblahý dojem, že oni chtějí šáhnout lidem na peníze. Protože třeba hovoří o tom, i programy hovořily, že chtějí zrušit slevy na dopravu pro důchodce a pro studenty, ale hnutí SPD chce zachovat tu. My chceme zachovat ty slevy pro důchodce a pro studenty. Teď se všechno zdražuje strašně. Zdražují se potraviny, zdražují se energie. Takže opravdu z tohoto pohledu, abych se vrátil teda k pointě té vaší otázce, i my bychom byli skutečně rádi, aby se neprotahovala ta jednání o složení nové vlády, protože takhle tady budou všichni, ta stará vláda svalovat to na tu, ta nová vláda potenciální, bude to svalovat tu starou, stará na tu novou. Ale SPD je vlastně mezi mlýnskými kameny potom, že my chceme hlavně, aby slušný člověk měl více peněz, bezpečí, spravedlnosti. Takže je potřeba to neprotahovat, to skládání vlády, aby jsme jasně měl za to někdo odpovědnost, protože v finále obětí bude ten běžný občan, který na to potom nemá ani vliv a to my rozhodně nechceme. A přitom respektujeme ústavní právo pana prezidenta. Ano. Tak, já jsem čekal tu vaši doplňující otázku, protože já jsem ji tam slyšel před chvílí, ale tady naším předsedou klubu takticky, nebo nevím, možná to vám úplně neodpověděl. Tak, my jsme o tom ještě nediskutovali. My jsme demokratická strana, demokratický klub, takže všechno probíhá projednáváním předsednictva, orgánů strany, takže my jsme o tomto vůbec ještě nediskutovali. Já si myslím, že je potřeba teďka projednat hlavně s ostatními stranami to, že my trváme na tom poměrném zastoupení, je to demokratické. Znovu, jak říkal Radim, my jsme nepříjemně překvapeni tím, že ty demokratické strany, které o sobě říkají, že jsou demokratické, tak teďka začaly diskutovat o tom, že více než 500 000 hlasů voličů SPD chtějí hodit přes palubu, chtějí hodit do koše. To je neuvěřitelná, řekl bych až arogance, protože každý volič má přeci stejný hlas v České republice. Každý volič má přeci stejné právo a před ústavou si všichni rovni. Takže tyhle ty tendence nechovat se demokraticky a chovat se přímo protidemokraticky, to by nás velice nepříjemně překvapilo a doufám, že to byly jenom nějaké mediální zkratky a že na těch osobních jednáních, kde už máme teďka avizováno, že k těm osobním jednáním dojde ze zástupci těch koalicí, tak samozřejmě doufám, že si to všechno vysvětlíme, protože i naším zájmem je a naznačím to, aby sněmovna fungovala v pořádku, aby všechno bylo funkční, aby to všechno fungovalo, aby se tady pracovalo. A to si myslím, že by měl být náš společný zájem. Děkujeme, to je vše z dnešní tiskové konference. Děkujeme za pozornost. Děkuju a mějte se hezky, ať se daří. Děkujeme, nashledanou.